dalších stříhů našich. Naše oblíbená série. Ano, přesně tak. 1-8-1. Ale vždycky hrajeme 1-12-2, že jo, Pavel? Tu knihu tam nedávej, když to přejmenuješ, tu knihu tam nedávej, jinak to nebudeš mít přejmenované. Pavle, nebudeš mít přejmenované. Ale to je jináčí DVDko. Lol. Já to nechápu. Pavel tam měl očarovací knihu a i to podepsal, chápete to lidi, já ne? Já jsem kouzelník. Hele, a jestli nás neslyšíte, tak do toho řvu, jo? Abyste jenom věděli. Ale mně se zdá, že mě takhle jde normálně slyšet, že jo, Pavle? Musíte mít prostě na sto sluchátka, nebo na co se budete dívat. Já se dívám na těstu. Mám nechat ty CDčka, to je píčus, píčus, čučus. Ale já nemůžu vyskočit. To je píčus, no. To je čučuska. To je čuska. Ej! Hele, já tento díl ukončím a pak se objevíme znovu.